Přitom já myšlené mám cizími pacientkami přivlastňované a přetahované, ale tím mlčenstvím vědomí je mi vyplývá. Se toho hvězdárnu stavím, že já při Tlachovský den před měsíců jsem vystavil východní a západní moře, pán jsem měl koupený za Rakouska. Po vydrancování jsme se jedna do druhé usídleli, abychom si mohli vědomit. Tak tomu bylo až do nedávna. Zdálo se, že jim není pomoci. Vyslovují slova, řadí je do věd, hovoří. Ale jak rozlišit, co vyjadřuje pravdu o jejich vnitřním životě, od náhodných seskupení slov? Jak proniknout do nepochopitelného světa nemocných představ a přeludů? Před těma 30 lety jsem věřil na to, že svět má jenom materiální podstatu. Byl jsem v podstatě ateista. Měl jsem medicínský tradiční vzdělání a svět v podstatě pro mě byl deterministický a představa nějakého hlubšího významu pro mě neexistovala. A jak jsem se dostával jako hlouběji do psychoanalýzy, tak jsem si uvědomoval nějak ty praktické limitace. A v té době docent Roubíček, u kterého jsem pracoval na psychiatrii, dostal zásilku LSD. Konec náhod. Možnost hledat v pokusech příčiny chorob a tedy i léky proti nim. Látka začíná působit až po určité době. Zatím si uděláme záznam mozkové činnosti před pokusem. Připraveno. Můžeme začít. Vy se potíte. Není vám nevolno? Nechcete přerušit pokus? To byl hluboký zážitek takového vesmírného vědomí, ale v té době já jsem ještě si neuvědomoval, že to byl autentický mystický zážitek. Ale měl to na mě ohromný emoční vliv. V těch časných fázích výzkumu z LSD viděli celou řadu zážitků, které měly spirituální, mystický charakter. Například zážitky smrti a znovuzrození, kosmické jednoty, reinkarnační zážitky a tak dále. Ale pokud jsme pracovali s LSD, bylo pořád ještě podezření, že možná tyhle ty zážitky jsou nějakým způsobem artefakty té interakce mezi lidským mozkem a tohleto velice, velice silnou, velice účinnou chemickou látkou. Ten nejzajímavější projekt, který jsme měli v Maryland Psychiatric Research Center, byla práce asi ze 200 pacienty, kteří umírali na rakovinu. A ten účel toho projektu bylo zjistit, jestli hluboký mystický zážitky vyvolaný psychedelickými látkami pomohou lidem od strachu ze smrti. Vedle potvrzení toho, že skutečně ty zážitky mají schopnost osvobodit lidi od smrti a změnit způsob, jak lidi umírají, jsme zjistili, že v mnoha případech také vymizely nebo se značně zmírnily těžké bolesti, které provázejí rakovinu. V některých případech i u pacientů, kde narkotika naprosto nezabírala. To live with him is a constant adventure. I love his curiosity. I love him. We've had many exciting and some difficult times together, and I wouldn't change it for anything. Joke! A tím dalším velice, velice významným krokem pro mě bylo, když jsme sami vyvinuli metodu, která je nefarmakologická, holotropní dýchání, kde vlastně se používá jenom poněkud zrychleného dýchání
a hudby a určité práce s tělem a je možno vyvolat celé spektrum zážitků, které jsme dřív viděli v LSD. Velice hluboká krize pro mě byla to, že jsem znovu prožil trauma porodu ve svých zážitcích. A to byl jenom začátek, potom se začala objevovat celá řada dalších fenoménů. Například někteří lidi začali prožívat epizody z jiných století, z jiných zemí, s pocitem osobního vzpomínání, tak jak je to popisovaný v literatuře o reinkarnaci, o karmě. Co ještě velice zajímavé je diskrepance mezi tím dojmem toho diváka a tím skutečným subjektivním prožitkem té osoby, která se takovým způsobem projevuje. Že ten subjektivní zážitek, ačkoliv vypadá velice bolestně a dramaticky, v podstatě je zažíván s pocitem úlevy. Čili lidi, ačkoliv prožívají něco, co je nepříjemné, mají pocit, že se něčeho zbavují. Ne, že jako prožívají nějaké nové utrpení. Ta doba toho psychedelického výzkumu nejdřív v Praze, potom a ve Spojených státech bylo období obrovského intelektuálního převratu ve mně. Já jsem si uvědomil, že to, co pacienti prožívali, pozorování, kterými jsme dělali, v podstatě by neměla být možná, pokud to, co jsem se naučil na univerzitě, bylo skutečně přesné popsání reality. Tady je obyčejně tendence interpretovat tyhle ty dramatické zážitky jako utrpení a zároveň jako patologii, což je přístup současné psychiatrie. Například svatý Jan z Kříže byl nazván hereditárně degenerativním, svatá Teresa z Avily hysterickou psychotičkou, Buddha jako schizofrenik. Tendence vysvětlit islám z toho, že Mohamed měl záchvaty, které pravděpodobně byly epileptické. Ta západní průmyslová civilizace je jediná skupina v celých dějinách lidstva, která nemá zájem o mimořádné stavy vědomí a nemá žádné místo pro ně. Všechny ostatní skupiny měly jako hluboký zájem o tyhle ty stavy a používali ty stavy k celé řadě účelů, například pro diagnostikování a léčení a jakožto hlavní způsob komunikace s přírodou.
Ve všech těchto těch zážitcích se jedná o objevení vlastního božství, vlastní božské podstaty a spirituální dimenze ve vesmíru, ve vesmírném řádu. V náboženství se jedná o koncept božského, který je mimo nás, mimo svět, a my potřebujeme prostředníka k tomu, abychom měli kontakt. Mystici mají přímý kontakt s touhletou numinozní realitou. Či to je rozdíl? Starověké Delfy. Sirné dýmy, páry rulíků zlomocného a myšlení kněžky se zahalilo závojem věšteckých přeludů. Jestliže tohle je pravda, jestliže naše podstata je božská, jestliže naše skutečná identita je s tvůrčím kosmickým vědomím, jak je to možné, že se identifikujeme ve běžném životě s tělem a s egem? Když vidíme nějakou dobrou divadelní hru nebo film, čím lepší umění, čím dokonalejší, tím snazší je to pro nás to nějakým způsobem prožívat jakožto reálný. Čili ten náhled tady je, že ta iluze toho materiálního světa, solidního materiálního světa, byla vytvořena s takovou dokonalostí a tak nějak dokázala pokrýt všechny ty možné defekty, které by nám umožnily si uvědomovat, že to není solidní materiální svět. Bylo to udělané s takovou dokonalostí, že je velice těžké se z toho vymanit. Smrti jako takový, to znamená konce života, jsem se přestal bát jako před dlouhou dobou. A pokud jako bych popsal svůj postoj ke smrti, je to spíš jako hluboký zájem. Já jsem přesvědčený, že ten proces smrti bude jako velice, velice fantastický zážitek, podobný tomu, co řada z nás prožila v těch mimořádných stavech vědomí. To, že západní kultura má materialistickou filozofii, není výrazem nějak superiority západní vědy, nýbrž naivity ve vztahu k mimořádným vztahům vědomí. A že veliká cena, kterou platíme jako kultura tím, že jsme se vzdali nějak přímého přístupu k spirituálním oblastem. A že to... Ta cena, kterou platíme, je odcizení. Odcizení se přírodě, odcizení se naší vlastní podstatě a to, že jako kultura jsme na sebevražedném kurzu.